Z3. Ty herlany. Start. Levá jedna. Horizont malý full 40. Mamblas 80. Horizont full vpravo 40. Levá jedna. 70 vlevo. Pravá 2, konec pře levé 1, pravá 2 full 100, levá 1, Mamblas, horizont full vpravo 80, bacha retarder zprava. Retarder zprava. 150, konec vlevo, pravá 2 full 50, levá 3 plus 80. Bacha, pravá 2 full, povolí jedna dlouhá ven a bude retarder zprava, odboč levá 3 za gumy. Pravý 4 na most, levá 5 tyč a odboč pravá 6. 30, levá 7. Pravá 1, 40. Levá 2. Pravá 6 utáhne, 50. Pravá 1, 60, horizont malý vlevo, 40, no. Pravá 1, váže levá 1, do pravý 4, váže levá 3, 70 vlevo, do pravý 6, bacha klouže, to jsou ty hodiny, 40. Pravá 1. Pravá 1, levá 1, cíl 40, Mamblas, levá 4. 100. Takže start do kopce, horizont do pravé 1, 100. Horizont do pravé 1, 100, levá 1, 60, levá 1, 70, levá 1, do pravé 3 plus, do pravé 3 plus, 50, aha. Levá 2, do pravé 1, dlouhé, váže levá 1, bacha, horizont do pravé 2, váže levá 4, bordel. Dlouhá utáhne, levá 4, bordel. Do levé 4 vidíš. 50, levá 1, do pravé 3, 30, levá 6, pravá 3, pak... Váže pravá 4, utáhne, pravá 4, utáhne, váže levá 3. Bordel. Do levé 2, do pravé 2 dlouhé, do levé 2 povolí 40. To je ta dlouhá. To je ta dlouhá. Levá 2 povolí 40, levá 1.
Utáhne 4 na most. Jo. Levá 2 utáhne 4 na most. Most 60, levá 1, Bacha 70, pravo odboč, levá 5, pravá 8 za gumy. Do pravé 3, do levé 3, do pravé 3, do levé 2, váže pravá 2, do levé 3, do pravé 4, váže levá 4, vidíš, pravá 2, 40, levá 1, horizont vpravo, do pravé 1, 70, horizont do pravé 3, utáhne 4, 3 utáhne 4. Váže Pacha, levá 2, do pravé 4. To je ta pravá 4. To je ta pravá 4, 40. Dál. Pravá 2, dlouhá, do pravé 2. Pravá 1, 70, Bacha, horizont, no. Do levé 2, dlouhé, 100, oči vlevo. Pravá 1, dlouhá, 100, 80, Bacha, levá 1, utáhne 4. Dlouhá, pravá 1 plus, váže levá 2 přes horizont, 30, levá 2, horizont 30, pravá 1 40, pravá 1 50, Bacha 60, pravá 1 utáhne 4, povolí, jo. To je ten výjezd doprava nahoru. 30. Odboč u radiobodu levá 4. Levá 1 dlouhá, dlouhá, neboj drž. 70. Pravá 1. Horizont malý full. Dál, dál. Levá 1 váže pravá 2 plus tyč. 40. Levá 1 50. Levá 1 nekonečně dlouhá, 40. Pravá 1 to samo, konec do pravý 2 plus tyče. Nekonečně dlouhá do pravý 2 plus tyče. A Bacha, levá 1 váže, pravá 5 tyč. Levá 2 dlouhá, pravá 1, 50, pravá 2, horizont full, 30, levá 2, 40, levá 2 utáhne 3, 100. Pravá 1, odboč, levá 6. Pravá 1, levá 6. Levá 6.